Takže čau ty lidi, zdraví vás, zase jsem Skaldosan TV a máme tady nové videjko z Minecraftu a budeme hrát hardcore, ale už ne na verzi 1.13, 2 ani 1.12 něco, jak jsme hrávali s tím Optifinem, ale máme tady Minecraft 1.14, který konečně vyšel. Vím, že jsem vám sliboval, že si natočíme ještě nějaký novinky z 1.14, ale už si je budeme muset jako říct takhle přímo při hraní, protože ta hra vyšla nám stejně naš YouTube. Hra se nám vlastně musí jakoby převíst, protože byla na starý verzi Minecraftu byla na té 1.13.2 a my ji potřebujeme dostat na 1.14, což jako pro nás je jednoduchý, že jo, samozřejmě. Tak, necháme to, ať se ten svět převede, ať se trošičku vrátí zase, ať se vrátí tam, kde má být. A v dnešním díle bychom se začali dělat to. Tady trošku se mi seká myš, nevím, co to je. Snad to bude OK, uvidíme. Ještě k tomu na chvilku, že já to tady střihnu, uvidím. Asi to tady střihnu. Tak. A furt je to takový blbý. A už je to asi lepší. Uvidíme. Už to vypadá. Jo, ne. Tak teď. Fajn, už nám to funguje normálně. Tak, už nám to teďka by mělo jít normálně snad. Tak. Já doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Budu se snažit, aby se vám líbilo co nejvíc. A napište mi do komentáře, jestli už hrajete na 14 a co se vám na tom líbí. Jak 1.14 vyšla, dneska je myslím 2.20 nebo 3.20, nevím. A vyšla vlastně, chtěl jsem to vydat, ale potom jsem na to nějak neměl moc času. Takže to vydává asi později. Vydáme to asi trošičku později. Tak. Vydáme si lopatku a budeme si muset vydat pak nějaký bedinky nebo něco. Jo, vidíte, že nahoře je teďka takovou, už nám vyskočila, že se dá vyrábět. To bude ve videu. Ale lidi, mohli byste si udělat teďka nový barák. A udělali bychom si to... Já to tady trošičku ještě srovnám. A udělali bychom si to tam nahoře. Když tady to vlastně ani tolik srovnat nemusím, no, to je zbytečný tady. Se mi nepovedlo, sakra. Tak. Uděláme si schody nahoru. Jo, ještě si uděláme předtím malý pec, protože třeba někam dát ty zbytečný krámy, pec, čestku, třeba někam vyhodit ty zbytečný věci. A určitě bychom si měli vypálit z písek. Takže si dáme pec, aha, super, to jde vlastně otevřít. Tím, no. Jsem zpátky. Tak, vypálíme si ten písek. Uděláme si sklo. Tak. A uděláme si ty schody, jak jsem říkal. Protože mně se strašně líbilo bydlet jakoby takhle v té skále, když tam, když si to tam prostě přijde. Zpříjemní, tak uděláte si tam prostě takový jakoby takový příbytek. Tak a z tady z těch bílých tady z břízy, tak si uděláme jakoby ohraničení schodů. Tak. A jdeme na to, začít stavět. Tak, použijeme hlínu, aby jsme... Tak použijeme hlínu. Tak. Protože ta hlína vlastně jde úplně nejlíp, že ho začal zničit, protože máme ji hlavně strašně moc, takže... Tak, ideálka úplná. Tak, ještě víš určitě. Tak. Tak, to by mohlo stačit, nebo ještě. Ne, to už je to. Teď už tady uděláme normálně dřevěný, uděláme tady takovou plošinku, ať se dá trošku stočit. Tak, a teďka budeme dělat schody nahoru zase. A nahoře bych si mohl udělat takovej trošičku
balkonek, takovou terásku bychom si mohli udělat. To mohlo být super. Tak a víc už bych to, nebo ještě možná, už je moc, už je moc. Tak. No to už takhle akorát. No, takže tady to hodíme úplně do prdele. Hodíme tady prostě čistě už jenom dřevo. Tak, hodíme to jenom dřevo. Děláme si takovou terásku tady. Nemáme hotový ani barák, ale už si děláme terasu. Proč ne, že jo? Proč ne? Tak, tady máme 3, na druhou stranu máme myslím 5. Tak, my to máme trošku stejně. Tak, trošku to... Když se daří, tak se daří. Trošičku se to vyseklo. Tak, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Takže tady to musíme o jedno trošku prodloužit. Tady o jedno prodloužíme a vrhneme se na dělání vlastně toho z té břízy okolo těch schodů. A myslím si, že toho máme málo a budeme pak muset sehnat zase břízu, protože nevím, kde teďka roste. Vůbec si nepamatuju, kde kurma jsme semka přišli, kde jsme ho našli. Ono jako by stačilo se pát na nějaký starý video, že ho viděli bychom, kde, jakým směrem jsme šli. Tak. A to, že to studil vlastně takhle. A to nám trošičku nevychází, že jo. To vůbec nevadí. Tak. Můžete si vykopat tady dveře. Jo, uděláme dvojitý. Uděláme asi dvojitý dveře, ať je to trošičku takový elegantní, jo. Tak, vykopeme tady takovou malou místnostku v té jeskyni. Nejlíp třeba... Jo, augravel. Nejlíp, aby se tam prostě dala ta první noc nějak přežít, aby jsme se tam nějak nemačkali extra. Aby se tam dali rozložit věci vlastně. Aby se tam dala dát postel, bedna a všechno. Všechno potřebné vybavení, které potřebujeme jakoby tady k nějakým základnímu přežití. Jinak lidi psali jste mi pod do komentářů, abych... že bych to mohl dotáhnout až k tomu, že se vydám vlastně a zabiju draka v endu. To je dobrý nápad. Ale budu se muset podívat na nějaký video, jak se prostě na toho draka pořádně připravit. Samozřejmě to bude chtít ještě čas, jo, abychom sehnali nějaký pořádný brnění a nějaký elektvary. A pak určitě nebude problém se na něj vydat. Asi myslím jako a navíc v hardcoreu to bude docela... Těžký, že jo, bude to prostě na jeden pokus, když umřeme, tak pro nás hra končí, když vyhrajeme, tak taky prakticky hra pro nás končí, takže je to jakoby, vždycky jakoby ta hra pro nás nějak skončí, buď šťastně, anebo smutně, buď jsme se snažili prostě a vyplatilo se nám to, nebo prostě umřeme a nevyplatí se nám to, no, jako ono se to dá obnovit, dá se to vrátit zpátky, ale je to docela takový, jak bych to řekl, jako nemělo bys to dělat, protože to je to hardcore, takže byste měli prostě, jakmile umřete, tak pro vás končí hra, že jo. Tak, udělali jste plot, no ještě uděláme radši jeden, nebo nějaký ještě uděláme. Uděláme z té hrančení, aby jsme nespadli dolů. Tak uděláme to zatím aj tady, a už se to začíná trošku stmívat, takže bychom se měli pomalu... tady motat kolem baráku a měli jsme určitě si to dodělat ten barák a jít, nebo dodělat aspoň ten základ, dát tam dveře a jít spát pomalu. Možná tady dát trošku světla. A udělat okno. Je to vypadá trošku jako dům a ne taková jeskyně, nebo jeskyně. Jo, prostě tady skála s dveřima, takhle už to bude skála, aspoň s oknama i. Už to bude něco zajímavějšího. Tak. Ale určitě v příštím díle bychom si mohli udělat to, že bychom si udělali třeba jakoby
dole v té místnosti, nebo dole, jak jsme bydali do teďka, tak tam bychom udělali prostě takový sklad jakoby na těžební materiál. A tady nahoře, tam bychom si udělali sklad jakoby třeba jídla a takových věcí, jo. Napište mi, co si o to myslíte, jestli to je podle vás dobrý nápad. Ptal jsem se vás, jaký mám, kde mám bydlet. Napsali jste mi, že vás mám ohromit, že to je na mě. A tak fajn, ohromím asi já i sám sebe, no, v tomhle videu. Nejspíš. Podle toho, kde budu bydlet. Jestli vůbec někde budu bydlet. Každopádně lidi, toto nebude úplně jako jenom, že budu mít tady tu skálu, nebo tady, že budu tady, jo. Budu bydlet tady, to bude jako můj hlavní, bude hlavní moje sídlo. Ale postavíme si třeba i nějaký barák normální, jo, nebo něco, nějakou věž třeba tady, jo. Něco prostě vymyslíme. Jak by, mě to strašně vždycky lákalo prostě v tom Minecraftu stavět hradby, nevím proč, ale jak jste prostě mohli vidět moji předchozí singleplayerový survival sérii, tak tam jsem vlastně stavěl jenom baráky, nebo baráky, tam jsem stavěl baráky a hradby. Já jsem to fakt už dost propracovaný. Možná ten svět mám ještě někde uložený, já si myslím, že ho mám ještě uložený i v počítači, v druhým. Protože jak jsem přeinstaloval počítač, tak se to všechno smazalo, že jo. Což je celkem jako váhy, no. Tak jdu dnes dolů pro ty věci z té druhé čestky, asi. A přesně to zatím všechno nahoru, pak pomalu se to bude rozdělovat tady dolů. Tady dole budou teda ten stavební a tady bude ten těžební ten. Těžební a stavební. A materiál. Teďka. Já jenom tak mě napadá, že kurma jsem šel tam na řeku Slimen. A jo, Enderman. Teda Slenderman. Jo, Enderman. Ne, Slenderman, Enderman. No, my se na to dívat nebudem, neboj se. Tyjo, kurma jsem minule přišel. Odkud jsem přišel s tou břízou? No by to možná pak se podívám ještě do inventáře, jestli jsem to vzpomenul teďka. Ale nějaká voda. Jestli si pak vzpomenu, tak se podívám do inventáře a zkusím tam najít, jestli tam je nějaký semínka ty břízy. Jinak budu muset prostě se někam vydat a najít, jo. Ale vůbec netuším kam. Vůbec nevím, kudy jsem přišel. Já se zkusím podívat prostě na nějaký starý video. Jo, tady zajímavý, jo, se to vypadá jak Skyblock tam, ten strom v tom vzduchu. A Enderman se tamhle portuje. Houby, asi nic tady. Ale vím, že kolem těch jsme nějakých šli, tak to možná tam těch stejně jsme šli, ale jsme taky šli celkem dlouho. A nerad bych se ztratil. Přece jenom jako furt je to začátek, ale už aspoň něco trošičku máme. Ale hlavně bychom si měli zajistit trošičku nějaký jídlo, protože toho jídla taky moc nemáme. Navíc to hrajeme v hardcore, takže si nemůžeme dovolit umřít na hlad. A myslím si, že v tom hardcore je trošičku zvýšená jakoby spotřeba jídla, že jo. Takže uděláme si motičku. Motičku, krumpáč. Tak. Rozšíříme tu čestu. Nahážíme tam zbytečný bordel. Vezmeme si to maso. A půjdeme zasadit asi semínka. Jo, půjdeme zasadit semínka, to bychom mohli. Půjdeme zasadit semínka a vezmeme si a jim třeba přidat nástroj. Si dáme motičku, samozřejmě nevzal jsem si dřevo, že jo, super. Jo, dřevo. Kameny. Tak, dva styky a dva ty. Máme motičku. Máme výhodu, že máme hnedka tady pod barákem takhle vodu, což je fakt bomba. Tak, trošičku to tady skupeme. Trošičku to tady upravíme. Teď tady je rovinka, můžeme tady zasadit vlastně ty semínka. Asi je spotřebujeme všechny nejspíš. No toho zase tolik nebude, myslím si, že na jeden chlapu potřebujete tři ty jakoby ty semínka nebo tři ty rostliny a no toho zase tolik nebude, no. Máte 20, 21 že jo, chlebu a zbyde vám tady jedno obilí. Tak, zasadíme tady nějaký semínka. Jinak lidi, můžete mi napsat, jak jste strávili ty Velikonoce, kde jste byli, co jste dělali. Pak mi někdo psal,
že bude slavit narozeniny, tak tobě dodatečně přeju všechno nejlepší k narozeninám. Doufám, že se díváš na tohleto video. Však mě napiš pod video, jestli jsi tady to video viděl. Tak. Tady to trošičku zasadíme ještě. Ještě to máme celkem dost, ještě to tady někde rozšíříme trošičku. Tak, tady to skupneme. Jinak lidi psali jste mi, že hodně často používám slovo tak. Jak jsem tam psal, tak každý prostě používáme nějaký slovo. Aniž bychom si uvědomovali, že ho říkáme, ale říkáme ho už automaticky a prostě to nezměníme. Tak už jsem teďka prostě věděl, že ho chci říct. Jinak lidi, napište mi, jak to teďka funguje s toho rukama, až sahá, když třeba bude blok vody tady. Když to takhle zadám, abych vám to ukázal. Když tady bude třeba voda, jestli to sahá okolo, jakoby aj takhle šikmo, nebo jenom prostě rovně vedle toho hnedka, jakoby. Do těch čtyř směrů, jak byly ty kostky, jakoby. Všechny napište dolů pod video, jak to funguje přesně. Mě to vždycky zajímalo. Tak. Zasadíme tady, já zase jsem to řekl, no. Co to mluvám. Ale to neříkám na schvál, prostě to tak mám. Jinak přemýšlím teďka o upgradeu počítače, takže by ty videa mohly být trošku plnější, oni už jako násob teďka na dost FPS, ale už by to mohlo být teďka bez sekvenců úplně. A kdybyste chtěli, tak bych mohl natáčet nějaký jiný, tak nám to nevyšlo. A tady dvě semínka nám chybějou, to tak nenechám. Já pozvědáme si tady ty, tu hlínu, jestli nám tady neplete, doufám, že teďka je budu blízat, takže si nepošlapu záhonek a ne to. Nebudu to muset znovu zasázet, ne, dobrý. Tak, máme tam dvě semínka, taky mám dvě semínka, takže to tady zkusíme najít. Bez toho se vlastně vracet ani nebudem. Tak. Nic, nic. A ah, super, zrovna takhle dvě takhle. Paráda. To jedno, tamhle jsme jich nechali trošku víc, ale to teďka kašle na to. Tak, já si tady najím. Tak. No, to by bylo asi pro dnešní video lidi všechno. Napište mi dolů pod video, jestli se vám tady to video líbilo. Sdílejte to, komentujte. A potom jako asi chápete už, že teďka nebude jakoby video samostatně, jenom novinky z 1.14, ale bude to prostě teďka pohromadě už jako s tím let's playem. Jinak tady tohleto video jsem musel zvlášť dodabovávat, jelikož jsem natáčel, nahrávám prostě jenom obraz, bez zvuku, bez mikrofonu a Audacity prostě odmítl nahrávat. Jo, takže tak. Video se mohlo klikli k konci, takže se mějte, hrajte Minecraft a doufám, že se vám moje videa budou líbit i nadále. Mějte se hezky a čauec.